objezdu v této křižovatce a rozšiřování parkovacích ploch v ulici. Veřejnou besedu na téma rekonstrukce příbramského bazénu svolalo na 1. listopadový den vedení města. Bohužel příliš zájemců nepřilákala a v zasedacím sále zastupitelstva se sešla asi 20 lidí, kteří si přišli vyslechnout seznámení s konečnou podobou bazénu. Z připravené prezentace se dozvěděli, jak by budoucí akvapark měl vypadat. Starosta města také představil svoji vizi, proč se má vůbec rekonstrukce uskutečnit. Ten akvapark, to není jenom nějaká jedna myšlenka, nějaký výkřik, který by měl být vrcholem našeho snažení. To vůbec ne, naopak. To je jenom kamínek do té celkové mozaiky, toho směřování, kterým by se to město mělo vydat. Je to tak, že Příbram v minulosti několikrát zažila mohutný rozmach a potom také následně mohutný pád. Ostatně stejně tak jako mnoha jiná města v Evropě i ve světě. A vždycky to souviselo s průmyslem, respektive v případě Příbramy s hornictvím. Podle toho, jak se hornictví vyvíjelo, tak tady lidé byli buď bohatí, anebo naopak, když potom hornictví odešlo, tak to město schudlo a přestalo být schopné plnit svoje základní funkce. A toto už by nemělo nikdy nastat. A proto je třeba, abychom směřovali tím směrem, kterým vývoj ve světě jde, to znamená do služeb. Já jsem přesvědčený o tom, že služeb bude vždy zapotřebí především, pokud se ty služby týkají sportu, relaxu a podobných záležitostí. A to je ten směr, kterým se Příbram vydala a ten akvapark přesně do tohoto patří, do té mozaiky. Po představení projektu následoval prostor pro otázky přítomných obyvatel. V zásadě se točily kolem několika témat. Jak to bude po dobu rekonstrukce s plaveckým výcvikem dětí a s plaváním pro sportovní oddíly? Jak bude rozvržené cenové rozpětí vstupného, provoz sauny a šaten, nebo zda po dobu přestavby bazénu bude v provozu venkovní bazén a přilehlá sportovní hala? Poměrně velké výhrady na besedě sklidil navrhovaný systém ceníků, kdy si víceméně nebude možné zaplatit například pouze návštěvu sauny, tak jak je to možné nyní. Některým ženám v publiku se nelíbil systém šaten z důvodu, že se příliš nedliší od současného stavu. Výhrady měli někteří z diskutujících také k parkování a dopravě. No, pořád máme takový ten pocit toho, že je to megalomanské, ale starosta vysvětlil, a nějak dalo by se říct, že jsme pochopili tu jeho vizi s použitím toho bazénu, ale pořád mám obavy ohledně těch parkovacích míst a ohledně toho, že sice má dojít k navýšení parkovacích míst, ale mám obavy, že bude využité ty parkovací místa pro obyvatele okolních domů a ne pro potřeby bazénu. Co bych říkal, jako studium se mi docela líbí, ale nejsem si tak zcela jist, jestli to město Příbram skutečně zvládne ekonomicky. Může se nám stát, že prostě budeme jako berovně doplácet provoz tohoto bazénu a městina uděláme. Radnice plánuje, že zahájení samotných stavebních prací by mělo začít v listopadu příštího roku a celý akvapark bude hotový v březnu roku 2020. A jak debatu zhodnotil místostarosta města? Mně se beseda dnešní velmi líbila, protože návštěvníci, kteří přišli, kladli dotazy, které určitě obohatily všechny strany, dávali náhled jak projektantům k tomu, jak se k současné studii, kterou jsme vybrali, staví veřejnost, tak samozřejmě lidem dali možnost se seznámit s tím, jak budoucí akvapark bude vypadat. Už se ví, kolik to bude celá ta rekonstrukce stát, a nebo to bude až předmětem výběrového řízení? Konečná cena bude známa až po tom, co vysoutěžíme dodavatele stavby. V dnešní době se jedná pouze o odhady, a to na základě kubíkových cen. Zpřesnění ceny dojde v okamžiku, kdy bude dodána projektová dokumentace pro stavební povolení, ale říkám, to je stále ještě cena, která není konečná. Ta bude známa skutečně až po tom, co vysoutěžíme projekt a bude znám dodavatel.
Budete se tedy snažit dodržet tu cenu, kterou odsouhlasilo to zastupitelstvo? Jak jsem říkal, my máme mandát připravovat projekt rekonstrukce zhruba v objemu 250 milionů a vzhledem k situaci, že dneska se jedná pouze o kubíkové odhady a ta konečná cena bude známa až po tom, co vysoutěžíme, tak jsme dali požadavek na projekční kancelář takový, aby jsme etapizovali případně rekonstrukci tak, aby se daly některé části rekonstrukce odložit.